Právě teď natočíme SGčko. Střihnem, do začátku to asi střihnem. Už to začíná, lidi, už to začíná. Tournament is started. Oh, demons. I am crazy motherfucker. Počtu vypitého piva na hlapatách. Takže tohle děláš pro blaho Česka. Chybějte si, má. Promiň, já mám o tebe starost, mě to vážně trápí. Ale kdyby tě opravdu zajímalo, co se mnou děje, tak by se mě zeptala. A já bych ti řekla, že ode mě dneska odešel manžel a že jsem úplně na dně. Kámo, tady toho je. I tyčky. Jsou něco. To je něco, kámo. A právě proto, že jsem tvoje dobrá kamarádka, tak ti musím říct, že jsem tě slyšela mluvit rozhlasa, že jsi vážně nebyla ve své kůži. A to vlastně to je hodně. Noob. Takže co? Blbet. Budeš mi říkat, ať vystřízlivým jako všichni ostatní? Já to přece myslím dobře. Já děkuji, nechci. A tuhle svoji pastorální péči si nech pro děti ve škole. Špatně dopadne, dopadne. Chudák pořád chlastá. Já za to nemůžu. Můžu za to? Asi ano. Fakt nemůžu. No. Pak bude rád, že... Ne. Tam ne. Tam ne. Ale musím s váma mluvit, je to dost důležité. Kvůli čemu? To vám chtěl připomenout, že to se týče řízení. Tady máme novou toleranci alkoholu. Takže když řídíte, Jo, tak to je docela dobrý. Tam byly diabotky, teda ne diabotky. Ty stříbrnou. Vy mi taky nedáte pokoj. dneska jste mě málem smetla ze silnice. A jsou na vás i další stížnosti. Stížnosti na co? A od komu? To nemůžu říct. Tak jděte do háje! Karolíno! Znovu zabíjejí. Daňo, druhá. Prázdná. Už je konec. To je moc milý chlapec, ten Daníko. Ne, ještě právě, že není, lidi. Ještě není. Podle mě ještě bude dlouho. Oh my god. Oh my god. What? Oh, Dáňo, našli jsme. Brambory tam byly. A ty ne. Na ty si. Potřebovali styčku. Styk. Tyčku a styk. Tyčka, to je styk. Styk. Není to dál. Že potřebujeme jen styk. Říkal jsem ti, seber tamhle tu tyčku a ty si ji asi neviděl. Ne, nesebral jsem ji. Jsem myslel, že ji nebudu potřebovat. Ne, Včera jste... žádný takový. Včera jste jednali... Si myslíš? Ať je tam tyčka. Nesnáším to. Já se omlouvám, ale To nesnáším mně přišlo taky. divné, že ho chce už po páté a já vím, jak nerad ho Já opakovaně vím, že je to... Je v pořádku. Vaše úvaha byla naprosto správná. A taky už jí žádný... Jdem úplně najednou, jdem na... Sel Takže se. já se musím omlouvat. Nejmenší. Kdyby si náhodou ta pacientka přišla stěžovat, tak ji okamžitě pošlete za Jak to se můžeš dostat? Já mám nápad. Nemohli bychom si třeba teď projít ty zdrávky. Já bych vám uvařila kávu a mám koláčky. Bohužel. Musím do ordinace. Domácí. Pěkný den. Ha. Kámo, sekera. Kamo jsme silní.
strašně moc. Siláci. Teď nás nikdo nepřemůže. Jo, Supermani se vrací. Dudu Superman se. Ne, prosím. Ale no tak. A já mám meč na rozdíl od vás. Naváží se do tebe jenom proto, aby lidi nemluvili o jeho vlastních průšvizích. Jak je? Jo, za 3 minuty lidi startuje deathmatch. To je dobré. To je dobrý. Dobrý. Co to je detomeš? Deathmatch to je jako, že se všichni utkají. Minecraft. Lucka slaví ty na Ale na mém tabletu. čeká se jenom na nás. Hra minihry. A my hrajeme minihry. Oh, je tam? Ne, nebude. To je nějaký tajný vchod. Kámo, to zase. Kámo, to jsme dobře udělali tady. Tady, kámo, prostě jsme vyhráli. Láva tady, já už vím, kde jsme. Kámo, cool. A tady budou hrozně dobrý věci. Železný bodky se jsou hrozně dobrý. A já je mám, ach jo. Počkej, co mám za chestplate? Já mám železný. Za 2 minuty. Lidi, za 2 minuty. Ať si splní všechno, co se přeje. Nainstaluje jsem Lego Duplot. Jo, proboha ne. To jsou těžký. To je jedna. Tyčka, kámo, zlatý Mám důl. ti ho na... Mám ti ho Zlatý důl. Babi, Můžeš, jo. to není zabíječka, tam se spíš jakoby posílá dárek, že jo? No, to dává. To je taková Ach jo. že jo? A, no, je to od 3 let a od 4 a od... Je to od 3 let, tak to nebude zabíječka. Dvakrát nebo 3krát. A teď takový tam poje, ty brutal komba. Za posledních 23 týdnů. A není to náhodou porušení lékařského tajemství? To bych se taky mohla sebrat. A jít si pro ten flukonazol někomu jinému. To byste jistě mohla. Cože, mě už ubrali životy. Lidi, Slovnes. Dovolte. Jsme mrtví. Jestli ano, Sakr. Tak já si přesunu na další hru. Lidi, my jsme na tohle vyhráli VIP, to je hrozně dobré, lidi. Já jsem na to vyhrál VIP. Dáňa vyhrál, Dáňa, tady mistr, úplně vyhrál VIP. Lidi, začínává arena a my na to jdeme. My jsme prostě Illuminati confirmed is best. Dělej to jídlo. Ber to. Vzal jsi nějaký kyblíky? Vzal a moc krásně. No jo. Mufajdo, Já si možná mufajdo. to VIPčko koupím, ale na Hypixel. Tohle jsou legíny. Jenom takhle našitý. To je pravda. Koukej, ani tohle není pravda. Koukej. Tady maso a mrkev. To může být pro prasata. Kámo, ty to máš hned, tak Dobrý den. Silniční kontrola. Já vím. Jsem trošičku zatočila hlava, to je všechno. To bude za chviličku dobrý. Baby doctor, Minto, ale mám podezření, že jste před jízdou požila alkohol. Já Tomáši, já jsem přece já, Karolína, já nejsem nějaký zločinec. Vystupovat podle zákona. Mějte motor a vystupte si z vozu. Sakra, nás zabije, no, výborně, končíme hru na začátku. On má málo hapek. Jo, takhle chlapeček, on má málo hapeček. No výborně. Tady požila alkohol. Já nevím, před hodinou, možná před 2. Chcete se a ty pokusit máš o dokonce dobrovolné zlato. Odmítnutí Kámo, na místě nemusí Tady, být budeme tady, zavřít. ne, tam nic není. Jdem do poštovny. Nebo se tak to říká. Vysvětlím vám, jak alkohol teprve Poštovna, poštovna, poštovna. které se týká. Tak tady nic vakše není. Lidi, jsme mrtví, ranit. Takový čorky. What? Lidi, to nesmí, ne. Tak myslím, že
Myslím, že by to dneska stačilo. 10 minut máme za námi, mějte se krásně a čusák, busák.